tomto videu si ukážeme vytvoření vlastně řezu v měřítku 1:1, který bude vycházet z tohohle obrazu, respektive z modelu a z tohohle řezu. Samozřejmě těch postupů může být víc, ale já preferuji tady tenhle, protože pořád vycházíme z jednoho zdroje a tím zdrojem je jeden soubor entit v modelu. Protože jakoukoliv změnu uděláme v modelu, se nám promítne do papíru, což samozřejmě je důležité pro přenesení do výkresu. Tím, že máme pouze jeden obraz, ze kterého nám ale vychází klidně více detailů, více pohledů ve výkrese, tak si ušetříme spoustu času s tím, jestli jsme to v tom či onom spravili nebo ne. Takže jak na zobrazení tady tohohle řezu 1:1. Vytvoříme si kopii tohohle výřezu, takže si ji označíme, vezmeme razítko a orazítkujeme si, nebo vytvoříme kopii někde tady vedle. Escape, zrušíme operaci a dvojklikem se dostaneme do vlastností toho výřezu. Zase část výřez a potřebujeme měřítko změnit na pevné. Vlastně dvakrát kliknete na desítku, napíšete 1 a dáte OK. Teď vám to zmizí částečně ten výřez, ale nevadí, pořád máte označenou část. Chytnete tady za jeden rožiček a vidíte, že se nám tam objevují nějaké entity, takže si zobrazovacím rámem zobrazíme ten náš okolistní řez. Vidíte, že 1:1 oproti tomu výkresu, který je trojkový, odpovídá to, že je to 4x vyšší. Tak, jak na to? Samozřejmě při ručním kreslení ten řez nebo ty obrazy přerušujeme, takže úplně stejně to provedeme i tady. V podstatě tím rámem si zobrazíme jenom tu část, kterou chceme vidět. Takže takhle si zobrazíme ten pravý přední roh, necháte označený, razítko si vezmete, podržíte Shift a ve stejném horizontu, ve stejné výšce orazítkujete ten samý objekt. Escape, označíte si to vytvořenou kopii a tady si zobrazíme zase přetažením toho rámu tu druhou část té půdy skřínky. Přiblížíme to na nějakou vzdálenost, takže se klikneme na referenční bod, podržíme Shift a přiblížíme se blíž k tomu prvnímu obrazu. Pokud chcete mít přesnou vzdálenost mezi těmi jednotlivými zobrazeními, což by měla být, že jo, plus minus 10 mm, tak zase si pomůžeme úplně jednoduše, vezmeme obdélník, klikneme, jo, to se chytá na vlastně referenční body nebo na body toho výřezu, takže chytneme tady jeden vrchol nebo jeden referenční bod, natáhneme zhruba směr, kterým to chceme, tabulátor zadáme velikost A10, dáte Enter, no a ten druhý obrys můžete takhle k tomu přiblížit. No a ten pomocný obdélníček smažeme. Tak, teď budeme postupovat směrem dolů. Musíte si označit oba dva ty výřezy, takže označíte jeden, podržíte Shift druhý. Zase vezmete razítko, podržíte Shift a oba dva ty výřezy kliknutím razítkujete dolů. Escape zrušíte, zase můžete buď jednotlivým výběrem přes držení Shift nebo zeleným oknem nebo modrým oknem vybrat zase oba dva. Je důležité, abyste vybírali pořád oba dva ty výřezy a zase přesunete, zobrazíme si tady polici, například takhle. Zase kliknete na referenční bod, podržíte Shift a přesunete směrem k těm horním obrazům. Pokud budete chtít přesnou vzdálenost zase mezi těmi obrazy, tak se přiblížíte tak, aby se vám chytl tady referenční bod toho výřezu
natáhnete si obdélníček a velikost B dáte 10. Označíte si oba dva, pořád musíte pracovat s oběma těmi výřezy a můžete si ho takhle k tomu přitáhnout a zase smažete. No a poslední potřebujeme dno, takže označíme oba dva. A ty výřezy střední, razítko, zase musíte držet Shift, aby jsme byli v ortu, orazítkujete směrem dolů, no a zobrazovacím tím rámem, tím oknem si zobrazíte zase obě dvě části. Pokud budete tahat obě dvě spolu, zobrazovat, tak budou stejně zarovnané a vlastně zobrazené stejně. Zase referenční bod kliknete, přesunete k té horní části, zopakujete tady to s tím pomocným obdélníčkem a máte vlastně přerušený řez. Ten si označíte, kliknete za referenční bod a přesunete do výkresu. Pokud budete to chtít nějakým způsobem dál editovat, tak zase, když to chci zúžit, jde mi to moc tady do té desetiny, tak zase musíte si ale označit všechny tři ty výřezy a posunout takhle. Zase dal by se tady rámeček nebo pomocný obdélníček, který by měl velikost 10 mm. Označíte si všechny tři výřezy, ale referenční bod si teďka musíte dát někde, kde vám to pomůže víc, takže mě se chytl tady. No a za ten referenční bod si celé přesunete, ale musíte držet Shift, pozor, když byste nedrželi Shift, tak vám to skočí prostě úplně k blbě. Podržíte Shift, kliknete Escape, smažete křivku a máte to zmenšené, jak potřebujete. Takže vždycky ten pohyb s tím, s jednotlivými výřezy stejně. No a můžete kótovat. Má to jednu nevýhodu a tu, že pokud třeba chci zakótovat délku zad, tak si beru kótu a dám kótu odsáhnuť až po sem, tak vidíte, že ta kóta je nesmysl. Je to nesmysl, protože vlastně kótujete teď skutečnou vzdálenost na tom papíru, což nám moc nepomůže a my tam potřebujeme kótu velikostně správnou. Těch způsobů, jak to udělat, je několik. Pomůžeme si takovou berličkou, že si označíme nebo zakótujeme ty záda v desetině, tam ten výřez není přerušený. No a úplně jednoduše dáte mezerník, kliknete na kótu, dvojklikem jste ve vlastnostech a přepíšete atribut na to číslo, které potřebujete. Pozor, ale nesmí tam být tady tyhle závorky. Ty závorky znamenají, že ta kóta je asociovaná s tím rozměrem, který kótuje. Takže to přepíšete na 788 a dáte OK. Nesmíte zapomenout vlastně označit, že ta kóta nesouhlasí s rozměrem, takže vyberete si úsečku, kliknete zhruba v této vzdálenosti a takhle vlastně by to mělo být podle normy označené, že ta kóta není velikostně v měřítku shodná s tím kótovaným rozměrem. No a tady, že tady je to celkem zbytečné, to kótovat, protože to není vidět odkud kam, takže tuhle kótu smažete a máte hotovo.